Dobrý den, paní Stehnová. To víte, sousedky, rozpovídali se. To víte, kam nemůže čert, tam nastrčí bábu. Posaďte se, pane mistr. Manžel tu bude hned. Já vám zatím naliju stopečku slivovice, abyste spláchnul ten trysk. Děkuju. Děkuju. Už jsem si tady připadal jako na divadle. Tak. Na zdraví. Co pak vám přišlo tak najednou k smíchu? Že by si vaši návštěvu mohl manžel špatně vykládat. Stažené záclony. Na stole láhe. No tak to snad už, abych radši ani nepil. Jedna stopička ještě nikoho neporazila. A když? Tak já bych byla první na řadě, takže byste vlastně už padal na měky. Koukám, že vám to nějak pest u krku. Pardon, neměl bych napadat manžela počkat raději venku. Prejde knoplí. Jenom u košile máte nejmíň 4. Vidíte. Já nemám už u panu žádné, já nebojím se. Najisto je dneska den. Jestli vám je z toho trysku nějak nevolno, tak se tady klidně natáhněte. Maka na pátko. Kde pak jsou ty vaše dětičky tak dlouho? To už se dneska nevrátí. Až večer. Mohl byste mi ho podat. Tohle skončí špatně. Tu jste takovej nešikan, pane mistr. Takhle to nepůjde. To mi budete muset přetáhnout klapku přes klapku. Fuj!